toho, tak berte! Já si beru tohle! Přesně moje velikost! Hele, tohle neobleču, je to malý. Bojím se, že ti bude spíš velký. Fajn, titáni, oblíct! Hele, sleduj! Jsem mamut, v tomhle seriálu nemluvím. Já jsem Seymour, kámo, mám tě v merku, byli numere. Koho mě? Nebo myslíš mě? Nebo mě? Taková spousta koček. Jsem Jinx, smůla, rozbité zrcadlo, černá kočka. Teď procházím pod žebříkem. S tímhle kostýmem něco je? Seš na něj moc malej, že ano? Jsem muž běžný výšky!